Důležité je dbát na to, že člověk je ve společnosti. A pokud je člověk ve společnosti někoho jiného, tak by se měl chovat s úctou k tomu prostoru, ve kterém se nachází, a s úctou k tomu člověku, který ho doprovází v tom místě. Takže důležité je se na to připravit tímto způsobem, prokazovat úctu a to naučené také aplikovat. Z mého pohledu práce s hrníčkem a s lžičkou je to nejdůležitější. Správně si objednat tu kávu, správně zvolit ten nápoj pro daný okamžik, pro danou situaci a užívat si to hlavně. To je asi to nejdůležitější. Osobně si myslím, že to, jak pít kávu, tedy konkrétně korektní chování u kávy, se dá určitě někde najít v textové podobě, možná, že na zahraničních webech i v nějaké ilustraci video, ale tady v tom našem československém prostředí, když to tam dám takhle dohromady, ty dvě jména, tak to nebude tak snadné. Takže pořád ještě ten prezenční systém je nejčastější. Myslím si, že to nebude dlouho trvat a názvy jako Piccolo a nebo kávy podobné Turkům a podobným věcem se opravdu z toho českého nebo našeho prostředí vytratí brzo. Že se naučíme také mít úctu k tomu nápoji, připravovat ho správně, vyžadovat také jeho správnou přípravu a u baristů, kavárnách, kde ji nedostáváme, tam nebudeme chodit. Dobrý den, milé dámy, vážení pánové. Jsem velmi rád, že mám tu příležitost být na takovémto fóru a že zrovna vy sedíte přede mnou a já stojím před vámi. To téma mě napadlo, když jsem byl Jurajem pozván právě na to kafé, takže mě napadlo, že slovo káva slýchávám velmi často ve svém životě a jestli si dobře vzpomínám, poprvé jako malý kluk jsem obdivoval dospělé lidi, kteří už smějí pít kávu. Tehdy se pilo něco, co už dnes patří mezi nonsens, ale každopádně jsem rád, že mám příležitost tedy jako ten, který přednáší o korektním chování, imidž a oblékání, přednášet i tohle téma. Takže toto téma dnes tady. Společně s vámi bych si s dovolením chtěl odsouhlasit to zhruba nějaký ten průběh. Chtěl bych třeba, pokud byste vy chtěli, aby to bylo interaktivní, pokud se na něco budete chtít zeptat, velmi rád vám na to odpovím. Za 30 minut, tedy to nejdůležitější, za 30 minut bych chtěl skončit. Pokud to nějakým způsobem natáhnete právě těmi dotazy, tak se nezlobte zrovna na mě. Takže za 30 minut bychom měli skončit. Těch 30 minut budiž využijeme tak, aby se vám to líbilo. Připravil jsem si tedy téma kavárna. Já si myslím, že mohu zrovna já, protože já jsem zjistil, že téma kavárna je dlouhodobě skloňované téma, protože již v dobách takzvané demokratizace etikety, tedy v nějakých konce nebo polovině 19. století, se muži a ženy učili, jakým způsobem se chovat v kavárnách. Mnohé z toho zůstalo asi to, co se tady dozvíme. Jedno to, co většina baristů v celé Evropě popírá, je i to, že do kavárny můžete jít, sednout si a nic si neobjednat. Většina baristů to popírá, že to tak není, ale každopádně můžete z hlediska moderní etikety, uznávané tady ve střední Evropě, opravdu kavárna je místem k odpočinku a tedy ne pouze k tomu, abyste konzumovali kávu nebo cokoliv konzumovali. Na druhou stranu, restaurace je od restaurování tedy toho svého žaludku a energie k tomu, abyste mohli fungovat dál popolední. Takže věřím tomu, že jste si někteří dali kávu. Doufejme, že někteří i tak, jak by se to tedy mělo podle toho, jak to učím své účastníky na Slovensku, v Čechách a mnohdy i v Rakousku. Takže pokud se už jednou rozhodnete, že zvoláte hurá a poletíte do kavárny na základě nějaké dohody s partnerem nebo sám nebo s obchodním partnerem, když vás někdo pozve na kávu, tak každopádně kavárna je místo, kde nemají rezervační systémy. Ta klasická kavárna funguje tak, kdo přijde, ten přijde, kdo přijde dřív, ten si sedne, kdo později nemá místo k sezení. To znamená,
prvním fópa, se kterým se setkávám čas od času, je, že lidé volají do kaváren a rezervují si místo. V kavárně si prosím místo nerezervujte, ve většině případů opravdu vám nikdo nevyhoví a každopádně vždy je dobré, abyste se do kavárny vydali včas, tedy v ten, který uznáte za vhodné, ale místo si nerezervovali. Takže vstupte do kavárny a pohlédněte se po tom místu. Pokud už se tedy budete pohlížet po tom místu, které v těch kavárnách ve většině bývá koncipováno u nějakých kulatých stolků nebo menších stolků, v zásadě si prosím nepřisedávejte. Kavárna, jak už jsem řekl v úvodu, je místem k odpočinku a každý, který tam vchází, má jistým způsobem právo na to, aby si odpočinul sám nebo s tím konkrétním člověkem, se kterým tu kavárnu navštívil. Dá se říci, že pokud si k někomu budete chtít přisednout v restauraci, už tady považujeme v takových těch takzvaných meníčkových restauracích za běžné, v restauracích vyšších kategorií ne úplně běžné, ale prosím do kavárny nerušte to soukromí a nerušte ten klid těch lidí, kteří si vybrali tu stejnou kavárnu jako vy. To znamená, pohlédněte se po tom stolu, který je volný, a pokud máte tu čest a jste doprovázen jako muž dámou, případně jste dáma a víte to o sobě, tak vyberte to místo a tomu muži sdělte, kam si tedy sedneme, když jste ta dáma. Kam si můžete přisednout a nemusíte si nějak extra nikoho ptát, jsou bary kaváren. Některé kavárny mají své bary a tam si tedy můžete přisednout pouze s otázkou, jestli je to místo volné. Většinou se to využívá pro to single konzumování kávy. Takže vyberte místo. Ta nejlepší místa jsou taková, která umožňují tomu, té společensky významnější osobě, se kterou jdete, nebo pokud jste, tak vidět do toho prostoru, dívat se do té kavárny a vidět, co se tam v té kavárně děje, jak číšníci přichází, odchází a tak dále. To je to nejhezčí místo. Pokud jste muž a máte zrovna tu vůli sedět a mít také přehled, protože my muži si velmi rádi sedáme tak, abychom měli zeď za zády a mnohdy dámě upřeme to místo nejlepší, tak prosím, uznejte za vhodné, že jste společensky méně významný a sedněte si na to horší místo. My mladí muži, my máme vlastně obrovskou nevýhodu, protože my jsme vlastně společensky nejméně významné osoby vůbec ze společenského hlediska. Takže je dobré to rozpoznat. Pokud už potom uznáte, že už jste starý muž, tak já si myslím, že málo který muž se chce dožít toho uznání, že chce uznat, že je starý muž. Pokud už máte tu čest mít kávu před sebou a možná za chviličku k té objednávce, jak tu kávu objednávat, tak prosím, ten kovový předmět, tu lžíci, vždy vyjmněte z toho šálku. Je veliké nebezpečí, že by vám po té lžičce mohla poputovat nějaká kapka zrovna tam, kde se nachází třeba část vaší košile. Případně by to mohlo vyloudit nějaký zvuk, který nebude zrovna řvem, že vám to vypichlo oko, ale že bude to, že to prostě cinkne, že se někdo lekne. Takže pokud máte tu možnost, a což si myslím, že má každý, tak prosím vyjměte tu lžíci z toho šálku a prosím vždy umístěte pod ouško šálku na podšálek. Čas od času vydávám také, já bych to možná mohl tady ilustrovat, proč ne? Mohu? Je to váš čaj? Ano, já vám ho nedopiju. Čas od času vydávám tady tohle uložení té lžíce, takže to je prosím špatně, protože velmi často se může stát, že pokud je ta káva dopita, personál to vezme a zašpiní si tedy na pron, na ubruse. Takže prosím pod šálek lžíci, pod ouško ne, pod šálek. Nikdy ne, prosím, tak to opravdu velké nebezpečí. Pokud už jste byli v dobré kavárně, a věřím tomu, že všichni ano,
jste se opravdu vypravili už do dobré kavárny, tak ve většině případů jste se setkali s něčím takovýmto, s cukřenkou. Pokud ne, tak možná, že jste ji viděli ještě v nějakých babiččiných skřínkách, kde byly kleštičky na cukr a nějaká cukřenka, ze které se to na toho nedělního servisu tak překládalo. Tak prosím, ty kleštičky tam jsou opravdu na ten cukr. Ve většině případů je tam servírovan nějaký kandis bílý, kandis hnědý a potom něco na nabrání, lžící většinou třtinový cukr. Takže v dobrých kavárnách uvidíte cukřenky podobného typu, nebo taky trojmiskové, nebo i čtyřmiskové. Věřím tomu, že s tím máte zkušenost. Faux pas, abychom jim zamezili, je vzít svoji vlastní lžičku a začít si tedy tou lžičkou překládat ten cukr do své kávy. Neříkám to proto, že bych si to vymyslel, říkám to proto, protože jsem to viděl. Tak proto. Ve většině případů, ale i v těch dobrých kavárnách, už dostáváte balený cukr. Myslím si, že tak trošku je to na škodu, že ten balený cukr postrádá tu romantiku té kavárny, té původní, toho překládání si ještě tímto nástrojem, těmi kleštičkami, ale i přesto, pokud tedy dostanete balený cukr, tak ho správně rozdělejte. Viděl jsem také pokusy rozdělat cukr uprostřed. Vy dovedete si to představit, ten pytlík takový podélný a víte, co se stane, když se to rozdělá uprostřed, že ano? Takže na těch krajích a vsypat potom do toho nápoje. Je dobré, když se vám ten cukr, pokud už používáte vůbec cukr, v šálku rozpustí. Pochopitelně je to asi cíl pro to, proč si ho tam dáváte, ale ve většině případů se u toho zní, řekl bych možná takové miniaturní vydání zvonění chrámu u Matky Boží. Protože to zvonění některých účastníků toho kavárenského popíjení je tak intenzivní, že může narušovat i další hosty. Takže míchejte prosím jenom velmi decentně, tak abyste se nedostali k tomu, že budete tedy slyšet. V zásadě v podstatě se dá říct, že v kavárně by vás měl slyšet jen ten, se kterým tam jste. Pokud jste tam sám se sebou, tak hodně ticho tedy. Opravdu. Další krásné faux pas, se kterým se čas od času setkávám, a to je zamíchání a lžíce vložená do úst. Tak to prosím také nikdy nedělejte. Protože ta lžíce je tam namíchání, neslouží to. Není to polévková lžíce, která by sloužila k tomu, abyste ji vylžičkoval tu kávu z toho. A byť to může třeba vypadat koketně, hezky a roztomile, tak to patří mezi nejčastější faux pas v kavárnách, protože se mi chtělo říct v českých kavárnách, ale čas od času bývám v Bratislavě a máte to tady o moc lepší samozřejmě. Ale taky sem tam líznete si té lžičky. Každopádně tedy jedinou lžíci, kterou můžete dávat do úst, je lžíce, kterou dostáváte k vašemu kapučínu, ke kávám, které obsahují mléčnou pěnu, prosím, ne mléko, ale mléčnou pěnu, to znamená třeba macchiato, latte macchiato, nebo tedy kapučíno. A propos, macchiato zřejmě asi znáte, je to to chiato. Slyšel jsem i, že si někdo objednával jako mačáto. Nebo machiato. Tak taky ne. Je to macchiato. Je to z italštiny zřejmě. Takže potom je to macchiato. Takže pozor i také na to objednávání. Takže lžíce do úst nepatří, prosím, vůbec. V případě, že máte tu příležitost, já nevím, kde bych ukradl další hrny, můžu? Vy jste se dnes stala obětí mých choutek něco ukazovat. Pokud sedíte v kavárně, která má takhle nízké stolky a je vám tedy umožněno konzumovat to v takovémto příjemném prostředí, vždy prosím zvedejte pod šálek a i s šálkem. Nedoporučuje se zvedat pouze ten šálek, protože ta vzdálenost už je příliš veliká. Už vám to jdu vrátit.
Pokud budete sedět u stolu, u jakých sedíte, to znamená židle a stoly spíše vysoké, tedy těch 80-85 cm, tam už můžete bez problému zvedat pouze šálek a zase ho odkládat. Velmi často vídávám podobný jev jako v čajovnách, že se lidé ohřívají o šálek kávy. To znamená, že si ho vezmou sebou a teď ho takhle drží. Tak to také není. Na pítce není to čajovna, kde se opravdu drží ten šálek a ohříváte nebo vychutnáváte si té vůně toho čaje, ale odkládá se po napití zpět. Takže také rozdíl, jestli tedy zvedáte pouze šálek nebo zvedáte šálek s podšálkem. I to je veliký rozdíl podle toho, jak sedíte. To se dá rozpoznat. Čas od času se k vám dostane také kousek pečiva. A můžou to být doma dělané sladkosti, můžou to být třeba balené sladkosti, které chcete dát na dvě části do úst. Můžou to být také třeba nějaké sušenky nebo něco podobného. Prosím, je zapovězeno každému z nás, aby to, co už dal do úst, zase dal na talíř. Takže vždy prosím ulamujte a vkládejte levou rukou do úst to, co chcete pozřít, a to, co nechcete pozřít, tedy pravou rukou zpět na ten talíř, kde se to nachází. Je velmi nevhodné, když byste se snažili o toto tam opravdu dostat naraz a ono to nešlo, takže byť byste měli před hlavou nebo před očima mě, jak vám říkám, že si to máte ulamovat a vy nevíte jak, takže levou rukou ulomíte, levou rukou vložíte do úst. Pravačkou to odložíte zpátky. Takže prosím, neukusujte. Také my jsme se to naučili asi doma ve školce, že jsme dostávali takový ty rohlíky namazaný máslem nebo chléb s máslem a tak dále, tak jsme zvyklí ukusovat. A divíme se Italům třeba, jaký mají hrozný čurbes na stolech, že jo? Ale správně, že ho mají. Dobře, že ho mají, protože ulamují a neukusují. Výborně. Takže až po ulomení, prosím, vkládejte tedy kousek pečiva, které se může nacházet jako součást servisu vaší kávy v dobrých kavárnách do úst. Pokud máte to štěstí a objednáte si kavárnu, nebo jdete do kavárny, kde se servíruje správně káva, je vám k ní servírována také voda. Ta je automaticky. Většinou to bývá tak půl deci, maximálně deci. Měla by to být víceméně teplá, to znamená v pokojové teplotě voda, která je neperlivá a nijak neochucená. Tu vodu, prosím vás, pijte vždy před tou kávou. Nikdy ne po té kávě nebo během ní. Pokud byste totiž pil tu vodu po kávě, tak tomu baristovi tak nějak tajně naznačujete, nic horšího jsem už dlouhou dobu nepil, to se musí zapít. Takže prosím, vždycky před tou kávou neutralizujete vaše chuťové pohárky, které se připraví na tu směs arabiky a robusty, kterou jste si zrovna vybrali, a potom může ta káva působit směrem k vám. Takže prosím, vždy to vypijte celé, a to vždycky prosím před kávou. Pokud máte objednanou už předtím třeba vodu, nebo na stole stojí karafa vody, může se vám stát, že tedy tu malou skleničku ke kávě nedostanete, poté samozřejmě použijte tu vodu, kterou máte, kterou je vám k dispozici. Vy víte, o čem mluvím. Nevím, jak je to tady, zrovna tady v této místnosti, ale velká část lidí pořád si v Čechách a i na Slovensku objednává pikolo. Pikolo se utopilo, pikolo neexistuje, prostě nic takového neexistuje. Pikolo není nic, to jsme si jenom jistým způsobem vymysleli a bohužel se to z našich hlav za posledních 20 let ještě nevykouřilo. Pikolo neexistuje. Objednávejte, prosím, vždy svoji kávu správně. Pikolo neexistuje dost podobně jako turek. To je taky prostě něco, co si myslím, že už by taky mělo... Asi horší káva se vlastně připravit nedá než turek. V podstatě už to přestává být káva. Ještě potom z té komoditní kávy, která je ve standardním balení, asi tak po 3 kilogramech, tak to potom ta káva opravdu už není kávou, je to přepálené dřevo, zhruba tak bych to nějak nazval. Takže pikolo neexistuje. Objednávejte vždy tím správným názvem. Pokud chcete kávu, která je v
pro vás nejlepší, tak je to, se to tady tomu říká espresso, je to asi 30 ml kávy v šálku, který má asi 60 ml obsah. Velmi hodnotná kréma nahoře, takže espresso. Pokud máte rádi trošičku prodloužené, objednejte si lungo. Většina baristů tomu rozumí. Pokud chcete něco, co je kratšího, takový shot, rychlejší, je to potom ristretto. Pokud jste milovník opravdu dlouhých káv, objednejte si něco, co Italové sice neradi vidí, ale i přesto už to přijali za své, protože od roku 45, kdy je opustila americká armáda, už si na to museli zvyknout, takže americano. Američané tehdy vůbec nedokázali si představit, že vypijí tu malou kávu v Itálii, proto si tam lili horkou vodu a opravdu něco tak škaredého, jako je americano, Italové nesnesli, proto tomu dali jméno americano. Můžete také objednat. Nezapomeňte na mléčné kávy, nezapomeňte prosím tedy na latte, latte macchiato, správně to objednávejte. Je to důležité. Většinou vám, pokud je ten personál informovaný a na správném místě, rozumí vám. Pokud, když si objednáte espresso a někdo se vás zeptá piccolo, jako to malé, řeknete espresso. Tak chcete to malé nebo velké? Tak nejste v dobré kavárně. Doporučuji odcházet středem. Takže prosím, existuje dokonce i český web, který se jmenuje piccolo.neexistuje.cz. My už jsme to pojmuli takhle ve velkém. Myslím, že to po poslaneckých prázdninách, které nastanou, myslím, že se to bude schvalovat i jako zákon, že prostě už to nebudeme smět používat. Podávání kávy. Většinou máte příležitost, když jste ve vašich kancelářích, také pohostit kávu, takže takhle nějak by měla vaše káva, pokud ji podáváte v kancelářích nebo i doma, nějakým způsobem vypadat. Vím, že připravit dobré espresso v domácích podmínkách je téměř nemožné, protože málo kdo si může dovolit opravdu kvalitní věc za stovku tisíc, ze které by ho by opravdu šlo dobré espresso. Veškeré náhražky kapslové a pedové nedosahují vůbec toho, té kvality toho espressa, které by mělo být. Domácí příprava kávy je trošičku jiná, možná si o ní povíme, pokud vás to bude zajímat. To znamená, v té kanceláři byste měli servírovat tedy spíše menší kávu, nejlépe espresso, s lžičkou pod ouškem na podšálku, tady je tedy cukr, mléko, pokud je někdo, kdo ještě nepřišel na to, že si to tím mlékem zkazí, což se nedozvíte před tím, než se ho zeptáte, jestli si kazíte espresso cukrem nebo i mlékem. Většinou se ptám svých návštěv takto. A potom ta voda. Ideálně na nějakém kovovém tácku, ideálně na něčem, na čem to bude vypadat upraveně. Čajová kultura už sem pronikla a my, i přesto, že to je z druhé strany světa, už jsme pochopili, že pít čaj je nějakým způsobem něco hodnotného. Pít kávu, protože my si myslíme, že jsme kafé vynalezli, tak to pořád ještě pokulhává. Takže i v těch vašich provozech, v kancelářích, prosím, sledujte to a dostaňte se prosím do toho módu, že budete podávat kávu na úrovni. Kávová kultura sem proudí z Itálie, to asi není žádná novinka, já jsem za to moc rád, že to tak je. Každopádně pokud se vydáte na kávu do Itálie, tak vězte, že tam to dělají jinak, než to děláme my. A je to tím, že přes ty hory, než ta informace dojde, může to někdy trvat opravdu desítky let. Než si to někdo navykne, než to někdo odzkouší, že to tak třeba je, než to předá dál a než vlastně to, na které bázi děláme vlastně většinu našich věcí, to znamená zvyk, dáme stranou a přejmeme něco nového. Takže pokud se vydáváte do Itálie, vězte, že tam můžou být i tady naše běžné věci, které děláme s kávou, opravdové faux pas. Ještě větší. Tady třeba faux pas už není, nebo ještě není, ale tam to ještě je, nebo už je. Takže prosím, mléko nikdy nepijte po jídle.
Objednat si kapučíno po jídle je pro Itala podobná informace, jako kdybyste řekli hodináři, když si chcete opravit své automaty, no neberte si na to kladivo, vemte zbíječku. Prostě ten nepochopitelná informace, proč byste si měl kazit jídlo mléčnou kávou. Kávu s mlékem, prosím, pijte pouze dopoledne, spíše jako svačinu, spíše něco kolem 10. hodiny, tak, aby vám, pokud máte tedy vůbec rádi mléčné kávy, to je ještě taky jistý předpoklad, ale prosím, nikdy po jídle. V tom vašem žaludku, a to nejsem lékař, se vytvoří směs, která způsobuje velmi těžký pocit. Ve většině případů je vám těžko, energie klesá víceméně na nulu a to vše tím, že si napijete teplé kávy s mlékem. Než kvůli třeba nějakého, jak se říká, latéčka, že jo? Latéčka. Takového velikého. Přeamerikonizovaného. Mléko teda prosím nikdy nepijte po jídle. Co považuji v Itálii ještě jaké, když si v Itálii objednáte vlastně espresso. Protože espresso je způsob přípravy. Tady u nás tomu říkáme espresso. Do 20 let bych tady chtěl stát a říct, espresso neexistuje. Ale nevím, jestli to zvládneme spolu. Každopádně v Itálii se neříká espresso, nebo není to espresso, v Itálii je to opravdu to kafe. Já si myslím, že už jsme to uměli, protože můj dědeček říkal vždycky kafe. Dáme si kafe. A my jsme tomu začali říkat všelijak možně. A já bych řekl, on byl 10. ročník, tak nějak za těch 100 let se možná dostaneme k tomu, že tomu budeme zase říkat kafe. Takže je to kafe. A kafe je jenom jedno. Kafe je jenom jedna jediná věc a to je to maličké 30-mililitrové kafíčko, které dostanete v Itálii na každém rohu, na každé benzince a relativně dobré kvalitě. Co Italové nepochopí, a já si myslím, že naše děti už to také nebudou chápat, objednání si dvojitého espressa. Opět, je to popravdě řečeno k ničemu, protože Ital a my bychom měli mít vždycky možnost objednat si dobrou kávu, to znamená teď jednu a za hodinu znova. Dávat si dvojité espresso je vlastně hloupost. Takže myslím si, že v Itálii vás budou považovat také za takového trošičku křováka, když si objednáte dopio. Tady ještě na vás budou koukat jako obdivně, že teda máte 90 korun na to kafe. Ten si dopřává. Ale v Itálii budete za křováka. Takže prosím, dopio v Itálii nikdy a věřím tomu, že se vám to podaří pomaličku přenést i do slovenských kaváren nebo do českých kaváren společně se mnou, kamkoliv jinam, kde bydlíte, abychom dopio pomaličku vymítili. Věřím, že to společně zvládneme. Co také nemá smysl, je k ničemu, co se vypije naraz, si vůbec sedat. Že objednáte, vezmete, vypijete. S tím se vůbec nic jiného neděje, maximálně tam zmočíte tu lžičku, aby se udělala nějaký kulturní pohyb, ale každopádně nemá vůbec smysl si k něčemu, co je tak krátké, sedat. A ve většině případů, a když budete trošičku pozorní a odpoutáte se od těch úchvatných architektonických a malířských památek v Itálii, anebo taky hezkých žen, a podíváte se, jak se pije kafe, tak uvidíte, že ve většině případů, když si někdo objedná kafe, tak ho pije tak, že si k tomu stoupne, lupne, jak se říká, a odchází s tím, že poděkuje. Takže má smysl tady dokonce si nechat i klobouk na hlavě. To sice nepředpokládám, že byste byli zas tak ostří hoši, ale že vy víte, že pokrývka hlavy se do místnosti vždy sundává, ale tak pokud má náležitek mafii, tak máte možnost dělat cokoliv. Často také foukáme. Foukejte na cokoliv, kamkoliv, třeba do pampelišek, teď to přijde, že jo, za chviličku, ale prosím, káva se nefouká. Káva, to je to urážka, jedna z nejhlubších urážek, které můžete baristovi dát, že si vyfoukáte kávu. Tím mu říkáte, že je to diletant, který neumí si vlastně nastavit ten stroj tak, aby ta káva měla 93 stupňů, když prochází prvními zrny a přistála ve vašem šálku, který je předehřátý na 55 stupňů, zhruba horká na 60 stupňů, což je, než to připutuje k vám na stůl, je to pitelné, prudce pitné,
Takže klidně si nemusíte obávat dobré kavárně i tady v Čechách, i tady na Slovensku. Je to blízko, no tak pardon. I tady v Bratislavě se můžete setkat opravdu s tím, že kávu nemusíte foukat, vypijete. Domácí příprava kávy, já se opravdu divím, že jsme se dostali tak daleko, že investujeme desetitisíce korun nebo tisíce nebo stovky eur na to, abychom měli doma nějaký stroj espresso. Žádný ten stroj espresso, který bude dosahovat, to zkusím nějak připočítat, do nějakých tisícovky eur, nemá vůbec šanci připravit vám espresso takové, jaké si můžete vypít v dobré kavárně. Takže má smysl sáhnout tak trošičku zase do historie a podívat se, jak se připravovala dobrá káva dříve systémem French Press. Nevím, jestli vám něco říká. Krásná, vynikající káva, pokud ji předtím umelete, protlačíte přes French Press. Moka konvička. Určitě je vám známa, takové ty hliníkové konvičky, které dobily svět v době války a všude se to dá nosit. Opravdu moka káva vám sice neudělá tu krému a asi to třeba nebude vypadat jako v kavárně, ale ta káva je opravdu výborná. Pokud ji dobře umelete, hned předtím dáte do moka konvičky a budete postupovat podle těch instrukcí, tak dostanete opravdu vynikající dobrou domácí kávu a nemusíte do toho investovat tisíce korun, pokud zase předložím zpátky. Velmi dobrý teď nový systém je Aeropress, nevím, jestli jste se s ním už setkali, ale pokud ne, můžete se podívat do takových domácích potřeb, ta investice je někde kolem 400 korun, takže málo eur. A dostanete se k velmi dobrému přístroji na výrobu kávy, domácí kávy. Dobré je mít teda dobrý mlýnek a kupovat kvalitní kávu. Není důležité mít kvalitní stroj a špatnou kávu, ale výbornou kávu namlít si ji hned před tím použitím a použít French press. Nebo i překapávaná káva. I ta je víceméně pořád ještě lepší, pokud je z dobré kávy, než ze špatné kávy na dobrém stroji. Užívejte se tedy i v tom domácím prostředí kávy, jak vaše hrdla ráčí. Zapřemýšlejte, zkuste se podívat na to, co se dělalo dřív a proč se to tak dělalo a nenechte se balamutit. Užívejte si kávy až do vysokého stáří, protože káva jako taková, pokud je podávána správně a je z kvalitních surovin, určitě vás může doprovázet dlouho a při jistým způsobem dobře uchopeném množství toho kávy, to znamená zdravě uchopené množství, tak se můžete dostat do toho, že si to stáří prožijete barevně s vaším partnerem. Já bych teď nechal s vaším dovolením prostor pro vaše dotazy, protože si myslím, že se blíží moje hodinka. Otázok odpovedí riešime to tak, že potom budeme mať na konci panelovú diskusiu, ľudia si zatiaľ môžu premyslieť otázky, naformulovať a potom si ich zodpovieme. Takže verím, že zostanete ešte s nami minimálne do tej 15. Veľmi rád. A potom si odpovieme. Tak dobře, takže děkuji moc za pozornost, kterou jste mi věnovali, kterou jsem zaznamenal, že jste mi ji věnovali. Pokud byste mě chtěli sledovat jinde, než tedy, jak budu sedět tady ještě chviličku a zítra, prosím, od 9 hodin na workshopu Člověk. Budeme se bavit o člověku. Takže workshop zítra od 9, který rozvine téma ne kavárenské, ale takové to člověčí ještě trošičku dál. Tak se budu těšit a jinak někde najdete, určitě na webu. Těšilo mě. Děkujeme za vaši prezentaci.